Připraven. Už jsem na cestě. Co zase? Tak znova na cestě. Můžeme. Tak znova na cestě. Vyrážím. Jo, jo, už jdu. Znovu? Dobře, jdeme na rozkaz. Už jdu. Co? Co? Znovu? Vyrážím. Jo, jo, už jdu. Co víc ještě chceš? Co víc ještě co? Chceš? Ano, pane. Rozkazy veliteli. Už jsem na cestě. Co zase? Jdeme na to. Jo, jo, už jdu. Tak jo, znova na cestě. Už jdu. Pozor! Znovu? Rozkaz, ještě něco? Co? Tak to by bylo. Tak to by bylo. No super! Co? Zas budeme mít trable. Vaše rozkazy, veliteli? Co? Co zase? Jo, jo, už jdu. Co zase? Jo, jo, už jdu. Pozor! Znovu? Vaše rozkazy, veliteli? Pozor! Co víc ještě chceš? Co? Co? Ano, pane? Znovu? Znovu? Tak znova na cestě. Jo, jo, už jdu. Super, zas bude mít trable. Co? Ale sakra, kam se poděl? Připraven, pane. Co? Ano, pane. Rozkaz, ještě něco? Pni ty pse. Připraven, pane. Znovu? Jo, jo, vidím co? Ho. Jo, jo, vidím ho. Zatraceně. Zatraceně. A už je z dostřelu. Ano, pane. Mám nepřítele na mužce. Sakra. A už je z dostřelu. Znovu? Co? Přerušil jsem útok. Co? Pozor! Znovu? Dostaneme je! Připraven, pane. Dostanu. No super, zas bude mít trable. Znovu? Co? To je znovu? Mám sejmout všechny? Zkraceně. Znovu. Co? Co? Co zase? Znovu. Jo. Co? Co? Co zase? Jo, jo, vidím ho. Co zase?
Co? Ale sakra, kam se poděl? Co? Zničte je. Ano, pane? Chcípněte se. Ale sakra, kam se poděl? Zničte je. Co zase? Co? Co zase? Můžeme. Co? Jdeme na to. Jo, vidím ho. Pozor. No super. Zas budeme rozkazy, veliteli. Co? Co? To je ano, mám pane. Sejmout všechny. Vyrážím. Co zase? Co? Je pryč. Znovu? Tak znova na cestě. Jo, jo, vidím ho. Zničte je. Vaše rozkazy, veliteli? Jeden šupčí. Zatraceně. Jeden šupčí. Co? Ale sakra, kam se poděl? Ale sakra, kam se poděl? Co? To je mám sejmout všechny? Znovu. Ale sakra, kam se poděl? Zničte je. Co? A další! Děláte si srandu? Co? Co? Co zase? To je mám sejmout všechny. Co? Jo, jo, rozkaz. Už jdu. Jednoho vidím. Co zase? Další pohán. Tak znova na cestě. Co zase? Co? Dostaneme je. To je mám sejmout všechny. A další! A další! Co? Co zase? Co zase? Připraven, pane. Ano, pane. Co? Co zase? Co? Jako útočit na co? Nic nevidím. Vyrážím. Jo, jo, už jdu. Už jsem na cestě. Přerušil jsem útok. Co? Ať zaplatí! Co? Co zase? Ale sakra, co? Kam se poděl? Ten parchant ho dostal. Znovu? Co zase? Tenhle útok nevyšel. Nechám to. Znovu?